Myslím si, že takhle mě kluci absolutně nemají šanci poznat. Dneska budu trošku podvádět tím, že budu mít tady tuhle kamufláž a myslím si, že mě nenajdou, protože budu úplně super tajně skrytej. Oh, myslím si, že to bude skvělý. Ještě ke všemu mám úplně strašně OP zbraně, takže myslím si, že je porazím a že to bude úplně jednoduchý. Hej kluci, Kevin a Majty, pojďte tady semka. Já se tady musím schovat, aby mě neviděli, protože si mě uvidí, tak to bude špatný. Majte, slyšel to taky, že pro máme jít. A máme jít semka, první, 02. Tak a musím tam jít fakt opatrně. Teďka půjdu tady semka a zapnu to. OK, dobrý, a půjdu proti ním. O, oh, to si myslím, že jsem stihl. Tak jo, musím dát hlavně tu arénu, aby mě nenašli. A vezmu si samozřejmě úplně ty nejlepší zbraně, které tady jsou. oh, yes, mám tady molotov. O, oh, a tady na téhle mapě mě nikdo nikdy nenajde. Musím dělat jednu skvěle tajnou věc. Musím se tady takhle schovat. Dobrý, teďka můžu nakouknout. OK, myslím si, že mě nevidí. Mm, a ty vidíš tady někoho, já tady nikoho nevidím. Proti komu jako máme hrát? Ne, tady někdo je, to nikdo není, ale oni jsou úplně uh -huh. hloupí, oni mě nemůžou najít, protože mám úplně super převlak, který úplně splývá s tím prostředím, takže mě tady nemůžou najít. Já si počkám, až uvidím třeba Kevina tady samotnýho a zabiju ho. Já tam někam hodím granát. Eh, dobrý, naštěstí mi ten granát netrefil. Tak počkat, opatrně půjdu tady semka. A zkusím ho zabít. Tady majte, tady majte! Dobrý a majte co, ty jsi umřel, jak to? Nevím, něco mě zabila! No ty jo, počkej, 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 já tady nikoho ale nevidím, on je prostě nějaký schovaný moc dobře, nebo já nevím. A teďka se musím přemístit na druhou stranu, přímo tady sem, kde takhle nesmí mě vědět hlavně. Uuu, uh, skvělý. A musím... Kam šel ten Kevin? Já ho tady nevidím nikde. On je bez tak někde na vrchu, nebo... Kde je? Tady je? Ne, tady není, kam zmizel. Možná na svém spawnu bude. Okej, okay, tady je, tady je, už ho vidím, už ho vidím. Tak, hlavně opatrně, A teďka ho můžu zastřelit. Co, co, odkud byl to? Tamhle, tamhle už jsem to viděl. Ale on mě rychle zabil, Máte ty viděl z to? Já, on má nějakou kamufláž. Oh, ty jo, bez tak to byl Helix.

ne, on nás fakt zabil. Ach jo, to bys je Helix. No, vezmu si teďka rozhodně nějaké lepší zbraně. Jo, že prý se vezmu lepší zbraně, zamrznout. Tak, dobrý, zabít Mateo, zabít Mateo. Jo, zabil jsem Mateo a Kevin mě zabil. Jo, zabil jsem ho a je to Helix, už jsem to viděl. Zabijem ho všechny. Tak jo, kluci, přiznávám se, byl jsem to celou dobu já. Jo, my to víme. U, teďka už to vím. <laughs> no, jo, ale stejně vás Aaaaaa. porazím. <h> tak mají je tamhle, OK. <h> Tady. Ne, já jsem, já jsem omylem zamrznul, já jsem to hodil na sebe. oh, můj bože. Ne, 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 ne sakra, sakra. Vypadnou, vypadnou. <h> A, no, skvělý, zabil jsem mají ale Kevin mě zabil zezadu. Kevin, ty jsi fakt nubák. <h> No co, já nejsem žádný nubák, já jsem tě prostě viděl, jak jsem tě zabil. No, schválně zadu, protože z zadu zabíjí jenom nubáci a tu teda ty seš. <hýstup> tady seš, OK, OK, počkám tady na tebe. Zamrzneš, tak dobrý. Ty můžeš i přesto, že jim. zamrzneš střílet, cože? Jo, já můžu střílet, i když zamrznu. <hýstup> no, tak s tím jsem úplně nepočítal, OK. Hele, vezmu si na vás zase tady tyhle věci, ale tentokrát si vezmu jináčí granát, nějaký lepší, třeba tady tenhle. Tak, dobrý, a tady to takhle celý zadělám. OK, ha, co, jak to, že jsi mě hnedka viděl, majte? Ne, protože ti to O oh, můj bože, vy jste fakt nubáci! Ale já musím zase využít svoji kamufláž trošičku líp, protože oni už mě objevili, takže musím být zase opatrný. Budu třeba tady semkat, tak? A budu dělat, že tady nejsem. No, oh, ty jo, majte, majte, majte! Vidíš ho někde, já ho třeba nikdo nevidím. Já nevím, bude strašně nevíte, ale že vůbec nejde vidět. No, oh, ty o tamhle hodím granát. Uh, hm, ty ho fakt nikde nevidím. On mě aspoň zařval, a kdybych ho trfil tím granátem. Já tam je, Pravá strana! Jo, to se nám povedlo, Majty. Vyhrali jsme. Jsme tady je nejlepší na světě. Teďka musím být opatrnější trochu a půjdu tady semka. Tady mě třeba neuvidí a dám tady tu trepku, tady tu minu. Dobrý? O, oh, oh, ne! On se mi něco hodil a mě to vystřelilo. Ale dobrý, já jsem se dostal na jejich spawn, což je skvělý. Teďka bych je mohl opatrně zabít. Tady je Kevin! Tady je, tady je, tady je! Oh, Mighty, on ji zabil. Oh. Uh. Tak kde je? Dobrý, já tady zabiju Mighty, jo, oh, majte kam? Ah. Ty, oh, ty jsi takový nubák, Mighty, děláš se zrandu, oh. ty jsi mě ani neviděl. Tak rád jsem nic neviděl. Oh, Mighty, musíme tam hodit granát. V tom případě musím mít rychle tady semka, tak tady přidám. Ne, já jsem neodpány, wow. jo. Oh, se odpálil a vzájem. A do vás se

Uh. Jo, Jo, tyjo, teďka, teďka ho rozhodně zabiju. <laughs> ne! Ach, nezabiješ, jo. oh bože, ty nube... Uh, uh, neměl se na mě tak uh, vystartovat. Jo, to jsem pořádně měl, ach, jo. Nemyslím si. Jo, teďka na vás mám jednu takovou speciální zbraň, doufám, že uh, budete mít rádost, až uvidíte. Ale já vás nevidím ještě, sakra. Tady je někdo. Boom! A ty, on má RPGčko, Alexi. On má RPGčko, Alex. Boom! Za Zabít, oh, mají zabít Kevina! Boom! Je blázen! Jo! blázen! Zabil jsem Kevina a teďka mě stačí jenom zabít Mightyho. Takže se takhle odpalím nahoru. Tak. A kde je? A zjistím, kde je. Jo, tady je Mighty, Majte chytaj! Jo, tak to muselo docela zabolet, co myslíš? A kde je? Jo, nevidím. E, tady nikdo není. On tě nevidí, protože mám ten převlak. <laughs> tak to je vtipný, tak já, já ho můžu trolit teďka. Já můžu teďka ho nechat zmrazit. Bum. <laughs> no, já, nic nevidím. A, wow. Wow. Uh, ty jako nevidíš, ty dubé. Uh, majty, vy větší pozor, musíš ho pořádně najít. Ani mě nevidí, ale. Bum, třeba semka odpálím raketu a možná tam bude Kevin. Tak tady je, Mighty. OK, OK, Mighty. No, mighty, našel jsem ho, Mighty, našel jsem ho. Musíme ho rychle zabít. No, přebít, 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 Ne, ne, ne. Ne, ne, tady je Kevin, boom! OK, Ně? dobře, OK, dobře, dobře, chytej Mighty, chytej Mighty! tady máš nějaký kuličky! A já už nemám náboje, OK, skvělý. Já nechci kuličky! No, já tě musím zmrazit, Kevin, a ještě uvidím. Hm, tak to se ti dělá nikdy nepovede, já to teďka hodím granát, takhle. Wow, ne, ale jsi mě zabil. Já mám fakt velký štěstí, že jsi mě netrefil. No ty jo, Alexi, kde jsi? Kde se? Teďka zabiju. No. Tamhle jsi, viděl jsem tě. No, OK, mám fakt hodně málo životu, máš velkou šanci, že mě zabiješ. Ne, OK. Ale já, ty, my jsme se zabil zabili z... navzájem. Navzájem, ty jo, cože? Kdo dostal ten bod? No, vy jste dostali bod. Ty jsi mě zabil yeah, trošičku, něco dřív, že jo. <tějí>, jo majty, dostali jsme bát. My jsme nejlepší na světě! Hmm, to nevím teda, já vás teďka oba dva zmrazím. Tak, chytej, tady máš uh, pořádnou, uh, pořádný RPGčko, bum! A teďka běžím po vás, vy nubáci, pojďte semka! A oh, nikam nejdou, nikam nejdu. ne, tu mě zabil. Ne, kde je? <laughs> a teďka už jenom zabiju majte, ho, Majty, Majty, pojď sem, boom. Uh, skvělý, pojď sem, ty nůbe, tak. A ne. teďka už tě jenom takhle do hra, takhle už tě jenom dozabím. A ven už jedna jedna, vy Ty Nečítuješ. No, jo, ty tuješ, to není fér. Mm, no, možná a trochu používám převlek a ten můžete používat taky. Já to, ale já No, oh, já vás, až vás uvidím. Ty jsi tady, jo? OK, dobře, jsi zmrazený. Jo, se, ješ, tak tady máš. Ne, zakra, zagra, vůbec nevím, kde jste. Tady je Kevin, to vím. Tak, dobrý. Oh! <laughs> jo, maj ty, maj ty, to se nám povedlo. A tady zvítězství. Tady OK, uznávám, tohle bylo fakt hustý, to se vám povedlo, ale naposled. Protože teďka si beru paintballovou zbraň, která strašně... oh, co, jak jsi mě trefil, jako? To bylo tím granátem. No, můj bože, na to máš tady e, přímo takhle díru v hlavě, já jsem tě úplně vystřílel. No, jo, tak to jsem teda nikdy neviděl, Ach, jo, já jsem tě vůbec neviděl. Můj Pocem, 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 pocem! Mají Majty, mají Jo! Let's go! Porazil jsem vás! Tralala, tralala, to se mi povedlo. Ty, podívej se, na to, mytě, on tam má nějakou plešku. <laughs> <laughs> já jsem to neviděl. Tak jako, chybí mi tam trochu vlasy nahoře, no, ale tak to vůbec nev. A nic, co, M vám se to jako nelíbí? Ne, ty jsi špléžatý, špléžatý. Jo, ty jsi špléžatý. No, no, tak dobře, jak jsem plešon A co jako? Počkat, podívejte tady na tuhle zbraň, to je nějaká exogán, ale stojí to mega moc klíčů, takže na to kašlu. Kluci, dáme teďka společný duel, budeme spolu teďka? Jo. Neporazitelní! Uj, přesně tak, budeme neporazitelní a dáme 3v3. Wow, let's go, jdeme na to! Dobře, kluci, vezmu si zase moje nejlepší zbraně a vy si taky a proti nám jsou jenom dva hráči, ten jeden se vůbec nepřipojil. Co? No tak to pořádně vyhrajem teďka. Já vyhrám to úplně bez problémů, tam hodím granát, tak vyhraš to tam první granáty, to je úplně nejlepší. Tady, já vidím, tady jsou, tady jsou, tady jsou oba dva. U, běžím za tebou, Kevine, mají pojď za náma. Já zlikviduju. U, tady je, tady už ho vidím. Ok, já ho zkusu... jo, sniperku. Jo, a on tě zabil? Je, ne, ne, ne. Ne, Tady je, tady je, tady je, já ho zastřelím, já ho zastřelím, Boom, oh, jo, dobrý, zabili jsme ho, ten byl v pohodě. Hele, tady tohle vyhrajem, já si vezmu možná nějakou ještě jináčí zbraň trochu, vezmu si RPGčko, slingshot, tohle a rozhodně tady tuhle trap minu, kterou dám tady semka, protože oni jak na to šlápnou, tak je to odstřelí někam do vzduchu a bude to vtipný hrozně. Tady jsou, tady jsou na druhé straně kluci. Oh, já tam uh, střelím RPGčko, mají ty kde jsou, jo tady je. OK. Dobře, jo, Bacha, máš ho tam, Ke Mighty, máš ho tam. Na zdar, mám tady společnost. Jo, vyhrali jsme, další kolo, pěkně, Kevin, ty jsi ho zabil, jo. Co, já jsem nikdo nezabil ještě. Počkej, tak kdo má nejvíc killů? Nejvíc killů má Mighty, ty jo, Mighty, kde jsi vzal tolik killů? Ej, protože jsem asasin. Ty jsi fakt dobrý, Kevin, ty jsi na tom nejhůř. Ne. Okay, já ho půjdu zabít. Bom, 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 bom. Yes! <tějí> <tějí> oh, oh. Hele, já teďka využiju svůj kamufláž a půjdu tady opatrně a pak je zmrazím. Tady vidím jednoho, tak já ho zmrazím. Dobrý, a zestřelím ho. Bo, On je zabil. O, oh, Ale Kevin, Kevin ho zabil katanou. Jo, a kde je ten druhý? A, to Ani. nevím. Vyhráli jsme zase. OK, já ho tam zkusím zmrazit. Eh, no, ale on někam zmizel. Tady je. Bum. Tady je, tady je. on byl nějaký hrozně rychlý. On zabil kluce. Cože, ty nubáku jeden. No, no tak já za to nemůžu, ale tak mám víc kilu, jak ty bez tak. Ne, tak ty máš to... o tři víc, OK. Ne, mám víc kilu, mám víc kilu. Nejvíc kilu měl úplně Mighty, takže myslím si, že to je jedno. Ale i tak jsme vyhráli kluci. Jo, to jo, vyráli jsme to, jsme nejlepší. Jo, jsme, my jsme nejlepší. Já přemýšlím, že bych se ještě koupil nějaký lepší vybaveníčko trochu. Já se podívám, jestli jsou nějaký, dobré dobrý nabídky v shopu. Okay. co znamenají ty krabice, které si tady můžeš otevřít? Oh, jaký krabice? Tady jsou nějaký takový boxy, který můžeš otevřít, tak počkej, já si to chci otevřít. Kde to mám? Já to mám teďka v baťohu podle... Oh, já tady mám mega moc věcí. Tak počkej, tak já otevřu třeba třeba tady tohle. Tak, nějakou kapsli a z toho mi můžou padnout podle mě nějaký skiny nebo něco takovýho. Oh. Mm, ty. já jsem dostal nějakýho emoji. <laughs> emoji? Já jsem dostal mystery box nějaký. OK, to je docela dobrý. Teďka zkusím otevřít tady tenhle box. Tak, dobrý, mají ty podívej, vidíš to? No, to je moje ale. No tak, oh, oh podle mě asi nějaký skin na nějakou pistol. A kde si to pak můžu dát na ty zbraně? To nevím. Uh, možná někde tady. Jestli se nepletujiiii, ne tady ne, jo tady! ok já se na to můžu takhle přidat skin, to je dobrý, ale já si to chci přidat třeba na tu paintballku Tak můžu tady něco si změnit nějak, tady třeba takovouhle paintballku, to je úplně hustý Já bych si to chtěl koupit, jak si to mám koupit? Jo, hmm, to vůbec nevím. To už to mám, skvělý. Jo, ještě bych si chtěl zmínit přímo tady ten slingshot. Třeba na. Okay, tady máte tady růžová barva? Já nejlepší barva <laughs> na Jo, můžu si dát růžovou barvu. Počkej, nemám tady skin na tohle. Ne, na tohle skin nemám. Na tohle taky ne. OK, myslím si, že to stačí. Kluci, pojďme další hru. Jo, pojďme další hru, mě tady tohle mega baví. Tak jo, kluci, jsme na nějaké mapě a jdeme tady rozhodně vyhrát. Co to je za mapu? Tohle jsem ještě nikdy nehrál. Jo, já taky ne, ty jo. Počkej, my jsme někde daleko od sebe. To ne, nejsme daleko od sebe. Ale tady. O, oh, oni se hodili smoke, bacha, nic nevidím. To jsem hmm. se hodil já. No, tak to je výborný. Počkej, zkusím zmrazit, tak. Tamhle jednoho vidím. Tahle mapa je úplně obrovská. A tady jsou velké trampolíny, na který můžeme jít a takhle skákat. Jo, oni jsou tamhle nahoře, vidíte je? Jo. Já vidíme! OK, OK, dobrý. Teď už já. Sakra, sakra, tady je další a on má co za zbraň. Já mám strašně málo životu, musím se schovat. Tak. Teď už já. jo, je to skvělý. Počkej, já ho zkusím zestřelit. Kevin Bacha, takhle seš hrozně na ránu. Zabil, jo, on zabel, on Dobrý, ale majte zabel zabil další. A tady je někdo, tady je někdo, bacha, bacha, už jde na nás. Bum, bum, bum. Jo, majte to zabil, majte ty, jsi normální killer, ty je tady všechny zabíjíš. Protože jsem nejlepší na světě. Ok, ale kde jsou tamhle, tamhle další, jdeš přímo za ně, majte. A, Já se jdu podívat, kam on či... Jo, on je tady. Bum, bum, bum. Jo, zabil jsem ho. Let's go! Tak to se nám povedlo. Jediný, kdo umřel, byl Kevin, ale to nevadí, protože my s Majitem jsme to zvládli. Já měl totiž špatnou zbraň, ale teďka půjdu za něma, úplně nablízko. Dobře, dobře, dobře. Já jsem si koupil shotgun, tak možná ho pak půjdu vyzkoušet. Dobrý, a tamhle někoho vidím. Bum! Jo, jeden je mrtvý. Au! A on po mně hodil přímo granát mi do Ne, obliče. on mě zabil, protože on měl katano. Bachal kluci, on jde ze, ze, ze spoda. Ze spoda? Jo, už vím. Tady přímo, už ho vidím. Oh, sejmul jsem ho. Jo, protože on měl podle mě strašně málo životu. podle mě to je tím, že jsem ho spíš trefil do hlavy. Hm, kde je ten poslední? Majty, ty, vidíš ho tady někde? On se někde schovával s Jo, hele, tady to celý takhle zazdím. Dobrý, tady jsou tyhle kostky, ať se tam nikdo nedostane. Tak a nikde ho nevidím, on se fakt někde určitě schovává, protože je to nubák a bojí se nás úplně. Jo, nebo vás teďka s sniperkou. Hm, nebo, to je taky dost možný, hele, půjdem to tady celý proběhnout. A no, tady nikdo není. Tu kde se schovává? My nehrajeme hru na schovávanou, ale. No, ty jo, tak byste se podívat jo, na ten jeho spal. Ja. Zabil jsem ho, dobrý, dobrý, easy. E, jo, už to odpojil, protože prohrávají, tak to odpojil, to je úplně jasný. Takže teďka je to 3 proti 2, OK. Dobře, máme to o něco jednodušší. Ne, ja, kde seš? Je, ja, je OK, dobře, já ti jdu pomoct trochu. Jo, oni tamhle. OK, docela jsem ho dost nahytoval, zkusím mu tam poslat přímo tady tuhle e, zamrzující věc, nebo co to je, nějakou zbraň, tak, dobrý, Kevin, jsi v pohodě, jo, oni tady, jo, oni jsou tam dole, oba dva, bum. a jdu na ně, jdu na ně, jdu je rozestřílet pořádně, bum, jo, zabil jsem oba dva a mám, mám, Majty, ty máš nejvíc skillů, No, já mu bez tak nevíc asistu, protože už všechno mě vyžíráte. Já mám jenom jeden kill. Cože, Kevin, my ti nic nevyžíráme, co tu kecáš? No. Proto umíráš, Kevin. Tak, já, hele, já udělám teďka jednu úplně epickou věc, zkusím ho takhle zabít. A počkej, zmrazím ho, střelím mu to tam. Tak, on by, by měl být zmrazený. A, jo, jo, mrtvej, mrtvej, skvělý. A kde je ten poslední? Zelená zráva. OK, takže někde tady říkáš. Asi ho vidím, vidím ho, Kevin, pojďme na něj. Jo, počkej, já ho možná taky vidím. na to je Mighty, aha. No! Zabíj ho, zabíj ho, má fakt málo životu. Jo, zabil jsem ho. Já! <laughs> Skvělý, kluci, my jsme ten nejlepší tým na světě. Jo, ty ho nám super nejvíc daří. Ale když jdeme vzít AVPčko. AVPčko, OK, tak jo, mám ho tady. Skvělý a jdu je zkusit snipnout, jestli se mi to povede. Jo, jako se sniperkou mi to docela jde, takže snad to bude v pohodě. Tamhle je. Bo, oh, já jsem ho strefil úplně z dálky. Kluci, zabijte toho posledního. Pěkně. Majte mě, co zase vyžral. <laughs> Dneska jsem měl nejvíc skillů já teďka, takže skvělý. Wow, no nic. Každopádně lidi pro dnešní video by to bylo všechno. Já doufám, že jste si dnešní video užili. Pokud jo, rozhodně like, můžete jít koupit merch. Helix a Kevin a majte se s váma loučí. Mějte se krásně a zatím čau.